i když jsem chtěl natáčet Prehistory Kingdom, který jsem taky natočil v uvozovkách, protože mi to celý spadlo, tak bude místo to dvoudenní CSko. Proto jeden den, což bude dneska, i pro mě dneska, a pak jednou, kdy budu na dovolení, se odvysílají tyto dvě videa z CSO z CS Global Offensive. Tady jdeme hrát. Jdeme spustit hru a vyhrát zlatou medaili. Ne, to se nevyhrává. Ale vyhrát nějakou drahou bednu by to chtělo. Budeme teroristé. Koupíme si nějaký dobrý samopál, třeba tenhle a ještě těžký bych si koupil třeba to. Aha, my jsme si mohli jenom jít. Kamarád, ten kamarád. Joj. Yes, easy. Terrorists win. Tyve, tak tomuhle se říká smůla, když já si zrovna mám adrenalin a oni mě v tu dobu zabijou. Co je to? Co je ty bonuska? Jo, sorry. To je dobrý loadout. Kalach a teď devítka, to jde. Aha, on byl za mnou, tady ten čkůra. Já chci říct, Yes, easy. A ještě k tomu achievement. Tak to
tady to je trošičku shit. To bylo easy. Yes, můžu použít adrenalin. A je to já prostě musím mít a AWPčko, ze kterým netrefím ani mě. Protože nejsem prostě sniper. Wait, what? Very good shot. Teď to je o dost lepší, jak třeba teď hraje Vojtěch, to je úplně jako retard, ten miluje úplně ten Fortnite. Teď hraje Fortnite, že tady to je lepší, protože to je prostě rychlejší. Za prvý a za druhý tam to je prostě... Tady nemůže hrát prostě. Má to úplně grafiku šitou, znači, že mi ani tolik nevadí, opak, kde je to byla spravená hra, která by nefungovala pay to win způsobem. Když to sám hraju, tak prostě to tak je, bohužel. Já jsem tam snad koupil jenom jednou ten skin, ale jinak nikdy nic jsem nekoupil tam. A to jsem taky rád. Já vím, že bych se měl říkat, ale víte, kolik Vojtěch dal už do GTAčka? On má no, 12 000 do GTAčka. To je prostě tolik peněz, jenom za takovou blbost. Jak ho teď dodělal, kde je to šlo? Jedu sem, to je teď bude víc šuleno. Zajedne z těch i na tu myš. Yes, tak to je dobrý. Tady jich je strašně moc, co ani nemusím zabíjet. Já jsem zautočil na spoluhráče. Tak to asi omylám. Tady mi se to bannou. Really?
Na té hře bych ukončil první video a druhý začnu hned potom. Yes, a já jsem i v těch nejlepších. Fajn. Tak uvidíme se v dalším videu.